Добро пожаловать в нашу секретную базу. Kvůli aktivitám bludných patizonů se stále nemůžeme držet původního plánu a proto vás zase zcela mimoplánově seznámíme se začátky videoherního průmyslu. To, co vidíte, je jedna z prvních originálek her nahraná na ne zcela standardní médiu na 8-palcové disketě pro CPM. Jde o originálku hry Zork 1, kterou si krátce představíme. Šlo o adventuru, textovou hru, která byla původně vytvořena na počítači PDP-10, zabírala zde 1 MB paměti. A pro potřeby přenosu na domácí mikropočítače, které takovým množstvím 1 MB paměti nedisponovaly, byla hra rozdělena na 3 části. Zork 1 je první z nich. Vidíme, že velikost diskety je opravdu na dnešní poměry trochu nestandardní. 8-palcové diskety se ale v tehdejší době, to znamená koncem 70. let, naprosto normálně u počítačů s operačním systémem CPM používaly. Kromě samotné diskety obsahuje blister balení, což je jedno z mnoha baleních, ve kterých se hra Zork distribuovala. Obsahuje i manuál ke hře, který byl univerzální pro verze hry na různých počítačích. Díky tomu, že byla hra realizovaná v kódu pro virtuální stroj, bylo její přenesení na různé počítače poměrně jednoduché. Stačilo přepsat interpret z kódu pro virtuální stroj, takže hru najdete na mnoha počítačích a tady počínaje přes PC, Amigu, Atari ST, no počítači s CPM konče. Další manuál se týká konkrétně implementace na CPM, kde kvůli možnosti použití různých terminálů s různými řídícími kódy na počítačích se CPM máme podrobné rady, jak upravit program pro běh na svém systému. Základní konfigurace hry Zork umožňuje spuštění na obecném libovolném terminálu, počítá s 63 znaky na řádek a protože není definováno přepínání do inverzního módu, tak hra nezobrazuje stavový řádek, ve kterém se za normálních okolností zobrazuje dosažené skóre a čas. V případě, že si hru upravíme pro svůj systém, tak se nám pochopitelně skóre a čas zobrazovat budou. Co v balení ještě najdeme a v dnešní době prakticky nevyužijeme, je přihláška do uživatelské skupiny hráčů hry Zork, kde si můžeme objednat i takzvané Invisi Clues, což je knížka, kde jsou otázky k jednotlivým problémům ve hře. Nejsou vidět odpovědi, ale ke knize je přiložen fix, kterým je možné neviditelný inkoust, kterým jsou odpovědi odstupňované od nápověd až po detailní popis problému. Tímto neviditelným inkoustem jsou totiž odpovědi zapsány. A pochopitelně je tady klasická registrační karta. Dnes se pochopitelně u firmy Infocom registrovat nikdo nemůže. Funkci hry si teď budeme demonstrovat na československé mikropočítači Konzul 2717 ze zbrojovky Brno. Budeme na něm pouštět neupravenou generickou verzi hry. Počítač pochopitelně musíme nejdřív zapnout. Nejdřív zapneme disketové jednotky, pak teprve samotný počítač. A ten potom nabootuje operační systém CPM.
Počítač čeká na připravenost disketových jednotek, aby mohl nabootovat operační systém CPM. Jsme nyní v operačním systému CPM a spustíme si pochopitelně ne z originální diskety, ale z provozní kopie hru Zork, která, jak vidíme, není na disketě nahrána sama, ale jsou tady i programy sloužící pro úpravu hry pro jednotlivé terminály, včetně zdrojového kódu těchto úprav. Hru Zork teď spustíme. Nahrává se z diskety. Program se nahrál a teď se začínají nahrávat data. Hru teď máme spuštěnou. Stojíme před domem se zabedněnými dveřmi a vidíme malou poštovní schránku. Schránku otevřeme a všimneme si, že při provádění příkazu počítač hledá příslušné informace na disku. Tím se hra vypořádává s různě velkými a různě omezenými velikostmi paměti na počítačích se CPM. Hra Zork v podstatě lze spustit i na počítači s minimální paměťovou konfigurací. Tak, jak je hra naprogramována, v podstatě simuluje interaktivní knihu, do jejíhož děje můžete vstupovat a prožívat dobrodružství v knize popsané, které se odvíjí podle toho, jak vy chcete, přesně řečeno, jak to počítači sdělíte. Můžeme si krátce demonstrovat i to, že počítač Konzul 2717 je kompatibilní se systémem PMD 85.2. A jak jinak to lépe demonstrovat než tak, že si v Basicu G spustíme hru určenou pro PMD 85.